Tak čaute lidi, vítám vás u dalšího nového dílu z serveru Wallcraft. A tentokrát jsem se rozhodl po minulém videu, který jste vlastně vy ještě neviděli, protože jsem ho ještě nevydal v tuto chvíli, co nahrávám tento díl. A rozhodl jsem se, že budu taky natáčet ten parkour, co tu je možnost hrát, a po těch nervech, že minulé to bylo hide and seek, jenomže pak, jako vidíte ve videu, jsem ztratil spojení, ale tak jsem se rozhodl jít na parku, no a dneska jsem se teda, a měl jsem nervy, nebylo to teda komentovaný, takže jste to nemohli slyšet, ale po těch nervech jsem se teda rozhodl, že budu natáčet i se zvukem parkour, takže čas jsem to potom, že doufám, že no, budou to prostě nervy, uvidíte. Tak já se tady hodím ještě checkpoint, výborně, a nacházíme se teda na aréně Mushroom, posledně se ta arena myslím jmenuje Sand. No, to asi tak, tak pro začátek, no. Je tady to tábenový pořád ten parkour. No, asi tak, no. Určitě mi to asi úplně nepůjde, jako včera. No, ale jako včera, když jsem to nedíl nahrával, ten Sand. V neděli, a dneska je úterý. Dneska je úterý, 6.5., takže potom můžete porovnat s tím, kdy to video vyjde. Počítám, že by mohlo být tak ve čtvrtek nebo pátek, což znamená 8. nebo 9. května, takže asi tak, no, a já se asi na to vrhnu, jako. No, doufám, že ten zvuk bude v pořádku, docela dlouho jsem se tady s tím teďka nastavoval, asi hodinu a půl, tak doufám, že to bude v pořádku. Tak asi se skáče tady na tu houbu, tak jdeme na to. Tak jo, tak jdeme. Dobrý, první bod hotovej. Dobře, já. Skočil jsem už na dvě místa. Třetí. A tady neskočím. Tady jsem měl nervy. Jenom tady v té aréně to nahrávám už po druhý, protože včera jsem už to měl tady proskákaný, ale zjistil jsem, že se mi nenahrával zvuk. Což bylo hezký, už jsem měl někde 3/4 hodiny, zhruba 40 minut mě to trvalo. Tady to proskákat, tak uvidíme, jak to dneska bude teda do prčic. Dneska to asi bude teda mnohem díl. Já se tady radši hodím checkpoint si budu dávat na každý kostce. Tak se nemusím vracet. Tak. Dobře, já už myslím, že to neskočím. Počka, tady jsem stavím checkpoint. Teďka asi jsem dolů, jo, jsem dolů. Dobře. Cože? Checkpoint, čup, dobrý. Třeba si skáče sem. Jo, dobře, já. Jo, tam jsou ty dveře, tam jsem asi včera půl hodiny se snažil skočit do těch dveří, no. Tak schválně, jak dlouho se mi to podaří dneska. Mám tu ten checkpoint, já mám. Tak, jo, dobrý, ještě si zkontroluji, kde tu všechno je. Ukážu si to na video, dobrý, nahrávám. Co dobrý, aspoň se to tolik nebude lagovat. Jo, pak když je tady hodně lidí, tak to laguje. Já jsem si tam pak ten checkpoint nenastavil. Dobře. Takhle, ať vidím, když takhle se spawnu hnedka takhle. Šup, jak si checkpoint. Konečně. Tyjo. Dobře, jsem vůbec neskočil. Teď nevím, proč jsem šel, když jsem neskákal. Moment, já se mám trošku níž židli. Říkám níž, ne nahoru. Dobrý. Tak, už to bude snad trošku lepší. Checkpoint. Tak jo. Ježišmarja, už se zase klepu, jak se začal nervovat. Kurňa, já tam se neskočím. Tak teď jsem měl lak, to fuck off už. Tady to snad ne. Cože, už jsem tam byl? Jak to jsem to neskočil? To snad ne. Kam doufám, že ten zvuk bude dobrý už konečně. Tyjo, to snad není možný. Zkusím jít trošku k tomu. Hejka, to zkusím. Dobře, teď jsem zase neskočil, teď jsem se zase rozběh. Ty, jak to je to neskáč, kurňa, jedině to předtím tak hezky šlo včera. Docela hezky mě to šlo. No. Říkám, ten Sand, kurňa, to jsem taky chytil nervy, jak tam uvidíte potom ty lagy u těch plotů. Tam byly na těch kostkách ty ploty, tak to tam mě to mrtě lagovalo, mě to vrátilo třeba zase vždycky o kostku zpátky, když už jsem tam byl. Já jsem taky chytám mrtě nevy. Yes, já jsem tady. Hledám checkpoint, když spadnu. Tady vlastně nahoře nic není, ale můžu vám to víc ukázat.
takhle to tady vypadá. No, prostě houba. Co by se dá říkat? Checkpoint. Já nespamuji. Ježíš ne. Ploty, kurňa, tady jsem včera zápasil s těma plotama. Tady jsem si jednou. Dobře, tady jsem si dvakrát. Já jsem dám checkpoint. Ploty, kurňa, nemám takrát ploty, to snad není možný. No teď tu vás přeskočím, však proč by ne? Iď. Já to nechci skočit. Jo, jsem tady. Ty jo, já to dám. Na třetí pokus, včera jsem se tady mordoval mrtě dlouho. Checkpoint. Jo, dobře, já mám to. Jo, jak si checkpoint, než spadnu zase. Kajka se skáčela si sem nahoru, tak jdeme nahoru. Já viděl, protože ten checkpoint dávám. Dobře, já. Tady jsem už jednou, ne? Jo. Dobrý. Se skáče kam, teď se asi skáče tam. Dobrý. Teďka kam tam. Dobrý, tady jsem asi neměl skočit, tak já to asi nemůžu skočit. No, tam nahoru bych to nedal. Nebo to mám skočit rovnou tam. Já se tam skočím, teoreticky by se tam mohlo dát skočit. Že se bojím, že tam není další cíl, nebo je? Co jo? Tak já to tam zkusím, ještě tak se vrátím. Na checkpoint. Dobře. Ještě jsem se tady nedal checkpoint, to by jsem byl mrtě nasraný. Kalenka se skáče. Sem, tam je jasný, a teďka. Sem, dobře, tam se asi neskáče. Jo, to bych se nechtěl dát. To by byl mrtě nasraný, to by byl prostě XO. Hop. Bych to musel skákat celý od začátku. No, ještě si dávám ty checkpointy. Nevej těch checkpointů, no tak to bych asi nikdy nedal. To bych nedal ani ten cent. To fuck off už kurva. Kam? Parkour. To je snad jediná věc, o který si dokážu takhle nervovat. Parkour a zapojování redstoneu. Jo, jsem tady, já to dám. Tam se skáče teďka. Dobře, tady to jsem si hezky obešel. Se dá skačit, nebo jak to tam je, co tam je, proč tam ta díra? Nevím, teďka asi sem, tady já tu přede mnou, pojď jsem se rozbíhal, to šlo jedno. Je, tam už vidím konec. Ani nevím, jak dlouho nahrávám, myslím si, možná mohl pustit stopky, co? Tak příště. No, když to dobře půjde, nevím, tak jsem začal nahrávat, myslím, že ve 25, tak teďka i tak mohlo být 5-10 minut nahraných. Kurňa. Dobře, tak na ty houby se nastane checkpoint. Tyhle jsem skočil, jsem se takže co spadnu. Checkpoint. Jsem asi skáče sem. Jo, tady jsou ploty a že sem. Hop. Checkpoint. Nejka kam? Hlína nebo houba? Počkej, nepojde to skočit sem. Škoda, že bych si potom přešel a skočil bych se mnou tam. Ale to asi nepojde, hejka musím asi tam, ne? Tyhle to dál? Dobře, jo. Ale jsem se že to nedám, no to bych byl nasraný. Dobře. Tam se asi musím rozeběhnout dvakrát. Pochopil jsem. Tu a to snad ne, jako. Tady skočím tady přes celou arénu a teďka skočím tady toto, to snad ne. To snad, nějak omluvám se, teďka jsem byl malinko oddány od mikrofonu, takže se omluvám, myslím, ten zvuk bude špatně slyšet. Teď však to zkusím potom v Audacity, přes který nahrávám ze Sirit, ale Uvidím, já se potom poslechnu ten zvuk, hop. Teďka odkaď, teď je super nejblíž, chyba tak odsaď. Tak jo. Ne, poslední dva skoky mě zbývají. Teď se tady zagnu, ne? Dobrý. Tak, a teďka tady neskočím, že tady do výšky, do prčic, tady jsem asi neměl skočit. Sakra, to snad ne. Teď se tady nějak ošulit, že tady to nemám šanci skočit. No vidí, nechce tam někdo pomoct? Kde jste vůbec všichni? Když tamhle, co tam děláš? Víš, že se skáče nahoře, ne dole. Tyjo, tam neskočím, vidí, to je dvě kosky do vejšky. Jak tam mám skočit, kurva? No to říkám, tam neskočím, teď zjistím, že jsem někde na té předchozí, ne, dobrý. Kurva, jak tam mám skočit, vejšky, co se s tím vrátí, já zkusím to nějak vymyslet. Když tam není šance skočit, jako. Zkusit skočit sem, to si moc nepomůžu. Kam by se nám dalo skočit, já se musím vrátit tam na to. Je, nějaký lagy, kurý, a 30 FPS, dobrý. Každý mě FPS ve hře. No, to je v podstatě identický s tím, no, s tím, tak jo. Tyjo, kam skočit, kurý, ježi, to snad nejde. No, tam tady checkpoint, tak jdu dolů. Aha, to jsou žebříky. Taky to možná mohlo být malinko, no dobře.
žebříky a jak dál. Počkej, to se asi musí takhle. Já to nějak zkusím ošulit. Dobře. Jo. Dobře, jo. To se asi mohou tam zkrátit rovnou. Dobře. No. A teďka jak dál. Hej, to prostě nejde, tam to nejde. Ale jako, viděli jste to, mám to nahraný, v podstatě jsem to skočil. Až na poslední kousek. Zkusím to ještě tady z druhé strany. Ale to podle mě taky bude bezvýchodný. Vidíme checkpoint, tak to furt nemusím najít ta dokolečka. Dobře. Byl jsem, že mi to nemá rádo asi. No, dobře. Dobře, takže teoreticky jsme to skočili. Já se ještě můžu vrátit nahoru, počká, tam asi nemám checkpoint do prdele. Já tam nemám checkpoint, to snad ne. Krá. No nic, v podstatě už jsem na té houby byl, tak jako... Ne, tam není šance skočit. Tak ještě tady tudy, jestli to nebude nějak ošuj, to tam asi taky ne. Sakra. Když jste ostatní jako, tady je jeden, tak co ty mi ukážeš, kud mi ukážeš cestu. Mhm. Tak to zkusíme ještě rozkákat tam na tu houbu ještě jednou. Dobře, jak dál? Aha, to myslím takhle. No dobře, najíka jako musí skočit tam. Kde jde, tam je potek. Hej, potek. Tam ho skočíš, tam je ten posraný potek. Ještě tady je roh, kurňa, já nemám rád dvě věci. Plotky a rohy. To nemám rád vůbec. To zase jsem byl daleko od mikrofonu. Já se tam určitě ještě bude tichý. No i za to ještě zesílim. Jo, to ještě nějaká huba. Zkusíme na ní. Dobře. Pomohl jsem si? Ne. To jak to skákat jako. Jak to mohlo být trošku inteligentní, tady orientovaný. Sakra. No nic, no, tak teoreticky jsem to dal, tuhle arénu, jdeme ještě na jednu. Takže teďka jsem byl v Mushroom, jsem tam rozkákaný, ice zkusíme. Co to je? Proč jsem zase naspavnul, když jsem dával ice? Co to asi je? Počkejte, možná nesmí mi v ruce dveře. Jo. Nesmí mi v ruce dveře, takže teďka jsme na ice. Tady to už jsem byl aspoň trošku inteligentní značený. Tohle jsem ostal, takže spadnu. Přeskočil. Ty jo. A tím bez pádu, já myslím, že možná mohl nastavit checkpoint. Dobře. Dobře. A špatně, už jsem zpátky, když jsem držel shift, nevím proč. Dobře, to jsem neskočil vůbec. No skočil, ale nerozběhl jsem se. Jej, checkpoint. Dobře. Dobře. Checkpoint. Skákám to radši dvakrát, kurňa, že? A mačkám shift u toho. Tyjo, zase jsem myslel, že spadnu do prčic. No, to radši nebudu riskovat. Půjdu si to jako hezky poctivě. Jak se má. Checkpoint. Ty checkpointy si budu dávat třeba takhle každou kostku, aby se nestalo tady to. Dobře, to neskočil vůbec? No, skočil, ale pozdě. Dobře. Checkpoint. Tak, máme checkpoint a jdeme na další. Hop. Checkpoint. Aha, nejde. Checkpoint. Máme. Tak, tady jsem váhal. Tu arénu jsem jednou skákal, tady jsem váhal. Možná tam a pak tam. Ne, to je moc daleko. Počkejte. Tady ten checkpoint. Zkusím se mrknout sem. Tu možná? Nahoru nebo kam? Tady to jde vyskákat? Tady nevím, kurně. Zkusíme jít tady na tu stranu. Dobře, dobře. Aha, dostal jsem se přesně mezi, no tak to je dobrý. Nahoru se mi dostanu. Není lak, jsem se to zničil. Není lak. No, kde to jsem dobrý? No dobrý, ještě jedna není ztracený. Já už jsem se lek, kurňa. Ještě to jako pěkně, ne? Nemám rád ledy. Ještě ledy nemám rád. Kloužou zbytečně, ale je to na prd. Ty jo. Žeby. Žeby, parkourista. Tak jo. Teďka tamhle. Já se tady radši hodím checkpoint. Věděl jsem, proč to dělám. Dobře. Dobře, už jsem myslel, že to neskočím. To je moc daleko na jeden skok. Dobrý. Checkpoint. Já chci checkpoint. Máme. Hop. Pak tamhle nahoru. Tamhle, tamhle. Tyjo, to by ještě hodně zajímavý, tady ten ice, já už jsem chtěl říct sand.
máte checkpoint. Checkpoint. Máme. Jelika musím skočit nahoru, co? To bude prča. Checkpoint máme. Jo, já to dám, výborně. Hop, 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 hop. Co to je? Ah, výborně, chodba. Je. A jíka kam? Dolů? Tyjo. Ah, zombík. Co tu dělá za... Ne, ploty ne. To prčit, ploty. Já tak nemám rád ploty, kurňa, oni jsou přitom všude. Já se tady radši vidím tady to. Já jsem vlastně nic neudělal, ale... No, a jak tady to má skočit, to je... Jedna, dva, tři... I to jsou čtyři kostky, to nejde snad ani... Doskočit čtyři kostky? Mhm. Víš, já ještě... Posunu. Já jsem si měl nastavit ten checkpoint na tom ledu. Dobře, tak tady jsem asi skejsnul, tady jsem se ještě ani předtím nedostal. Tak jo. Šup, já chci checkpoint. Musím koukat nahoru víc. Dobře, to bych ještě musel skočit. Do fuck off už. Ježišimaria. To já tam snad neskočím už na tenhle, já jsem se na mě dal ten checkpoint do prčic. Já už na tenhle neskočím. Já už tam neskočím prostě na tenhle. No tak teďka zase se nerozběhnu, no však proč by ne, teď já na tenhle nechci skočit, teď já mám celý den na to. No, jsi potící, co? Na plotek tak to už neskočíš. Nebo je to nějak ochcat? Kudy, kam se potom skáče? On se skáče tam, ne? Já mám checkpoint, já se jdu podívat. On se potom skáče. Skočí se sem, pak sem, na útes, tak dál. No, dobrý, tak dál potom. Tady se musím nějak dostat nahoru, možná na strom. Se skáče potom. Kašte. Skáče se na strom. Řekl bych. Neřekl bych, že se skáče na strom. Ale na strom se neskáče. Jak se tady potom dá dostat dál? Zkusím takhle. Tudy má jako šel on. Já vím, že to je tady to cheat, ale nemám na výběr. Zkusím skáče, či já se tam zkusím nějak dostat. Shift je kouzelný tlačítko, se mi líbí. Dobře. Já jsem si o tolik nepomohl. Vůbec jsem si spíš nepomohl. Dobře. Hop, hop. Hop, nepojde to nějak pošulit, kurňa. Mně ten parkour prostě nejde. Proč to musí být takhle složitě? Proč to nemůže být jako mapy? To já jsem se mal spát z teleporty. Říkajte, musím tady takhle úplně na konec. Jo, jsem tam, kolem checkpoint. Až spadnu zase. Jo, tam to nejde skočit, jsem skočil. Tam to prostě nejde skočit, každé úplně na konec. Rozeběhnout se a skočit, to nejde. I to nejde, kurňa. Ment. Ne, ment. Ne, ment. Ment je nikdo jiný, Mentos. Ne, to byl jeho kůň. Uvidíme si checkpoint takhle, že mohl jsem koukat dolů do toho pitomního. Jo, já jsem tu. Mám checkpoint, checkpoint, než to než spadnu, jo. Radši držím shift, že já už to dostal monstra. Mám tu. Já chci mít tristotu. Víte tady po těch nervech. No tak, skákej. No tak, sakra. Aspoň, že tady hraje taková docela příjemná hudba. Dobrý. Já věděl, proč jsem checkpoint dávám. Cože? Ne. Říkal jsem úplně v hajzu. Cože? Jak to? Cože? To snad ne. To snad ne, tady toto. Prosím o těla, ať se dostanu. Ne. Já potom taky neskočím, do prdele. Ty, když už to skočím, tak zas... Ne. Kurva. No tam tam je žebrík, to už bych vůbec nedal. Nejde to tady nějakou šulip, že jako... To není fér.
To nastavení checkpointu by mělo fungovat jenom v době, když jsem na kostce. A ne když jsem někde mimo. Skočím to tamhle, už to mě bude na dvě věci, když to skočím. I když jsem to sem skočil, tak jim to je na dvě věci akorát. Stejně by to checkpoint. Skočím za to, že tam ani není kam. To snad ne, tady toto. Když je tam skočíš, nemáš šanci hochu. Tak jo. No, podělali jsme to, akorát se potom musím pár na video, když jsem dal ten checkpoint. Mě to nastaví. Že jako, jak se tam dostal? Jako myslíš? Jak se tam dostal? Já už si taky. To vypadá, že jsi to vyhrál ještě. Tady není nic ztracený. No to už si taky, není fér. Aha, už asi vím, jak se tam dostal. No, nevím, to je na dvě věci. Tam neskočím, to je hrozně daleko. Víte, kam tam neskočím? Ty, jak jsem dostal nahoru? Nějaký cheater. Tady nejde. Tohle, co si dáme. Nejde, nejde. Nejde. Tady to není na prd. Kurňa fix. To není možný. Ty se máš, ty máš checkpoint. Počkejte, já něco zkusím. Kolik to má těch háček? 4? A 4Dčka. Prčic. Tak já jsem to nechtěl podělat, počkejte, možná to ještě pojede tady tudy. Hop, a skočí tam. A to se nejsem jistý, kurňa, to se nevěřím tady v to. A možná to půjde, to půjde, to půjde. Teď vždy to zase stane, já jsem stavím checkpoint tam. A jo, to tam půjde, to tam půjde. To půjde, když to budou ještě nervy, ale půjde to. To to musí jít prostě. Není možnost, aby to nešlo. To snad ne. Dobře, když už jsem skočil, tak mě tam zase odbočil ten roh. Kurňa, já nemám rád rohy. Jsme malinko tam. Teď jsem neskočil, no skočil ale pozdě. To snad ne. Jak se mám dostat? Tak se všichni máte, já se chci k vám portnout. To je... Jak to je to nejde? Já bych potřeboval o jednu kostku, aby tam byl ten roh dál. Zkusím ještě takhle. To tam je jedno, já ty potky klidně skočím znova jako. A já chci aspoň bej... V aréně, jak se, aby se to dalo tak říct. Tyjo, proč nejde na potek skočit takhle? Hop, ježiši. Já bych fakt potřeboval ten roh o blok míň. A nebo ten roh teprve tady, pak by tam šlo nádherně. Tyjo, to nejde jako. Jak se nám tam ten dostal, ty tam asi doskákal, co? Ještě mám jeden nápad. Začít to skákat znovu. Víš to skákat znova prostě. Vlastně to portnu na začátek, výborně. A prostě to odskáču znova jako. Pak musím pár na to video, co jsem zvědavej, kde jsem to podělal. No jsem zvědavej, kurňa fix, na to se musím podívat. No mě potom zajímalo. Mě zhruba kde to je, že to jak jsem mu radil. Jo, to si věříš, že jsi král parkouru. Nějaký přemrštěný ego, nezdá se ti. Kaj to jsem. No já si ještě nenastavu checkpoint ani tady. Skočíme. Dám si checkpoint. Checkpoint. Zase jsem byl daleko od mikrofonu, takže se omlouvám, jestli jsem byl slabý slyšet. Ty jo, už jsem se ho, že to neskočím. Proč na to furt kliká, když už mám? Můžete mi to někdo říct? Checkpoint.
jo. Checkpoint. Jak dlouho musím čekat? Checkpoint. Checkpoint. Já jsem nečím budu dávat ty checkpointy. Checkpoint. Tak se možná stačilo jenom jednou, jo. Rozběhnu se, skočím. Rozběhnu se, skočím. Rozběhnu se, spadnu. Já se spadnu. Ty, já snad neskočím už ani sem. Jsem se to předtím skočil na poprvé, myslím. Jo, výborně, konečně. Jedem. Cheater, spal, teleportuje se na mě. Zkouší to co? Jo. Yeah. Opět, já chci na checkpoint, ale teďka to nechci zvodat. To snad ne. Překáží. Teď neskočím vůbec. Ty jo. Já neskočím už tady na tu kosku. Na kolikrát jsem to skočil předtím. Mně se prostě nedaří na podruhé. Já to musím skočit na poprvé, nebo to neskočím vůbec. To už jsem si zvyk. Není to první parkour, který hraju. A to myslím, že ani nebude poslední. Tak já jdeme na to, asi nastavím checkpoint, abych koukal sem. Vždycky jenom rovnou skočit a spadnout. Šup, já chci na checkpoint. Mě zajímá, jak dlouho musím čekat vždycky. Svaní za jak dlouho to skočí, jestli to skočí. Šup, pokud skáky, já jsem to taky dal a to jsem taková lama. No to mám skočil najednou. To je šmejt. Šmejt. Kurva, já už chci skočit. Parkour fakt je dělá věc, u kterého se člověk dokáže jako nervovat. Ne! To prčic! Nahrávám zhruba 20, zhruba půl hodiny už. Pak chvilku to stopnu, až tak bude na dva party. Tohle video. Já to budu točit hnedka za sebou, ale vy to uvidíte na dva party. Jestli si psali, že nechcete hodinový videa, že prejdete na ten... Prý už to potom ztrácí ten smysl, že chcete zhruba tak těch 30 minut. 30 až 45. Kurva, jsem se nasral, konečně jsem tady. Chcete zhruba těch 35 až 40 minut, takže... A to zhruba bude už za chvíli, takže... Já se nerozběhnu ani. Že zkusím skočit na roh. A... Však tam to ukončím, jestli tam skočím vůbec. Teď už jsem tam byl předtím, mám to natočený, tak dělej, už to skákej. Koukám nahoru. Přijde, že když koukám nahoru, že to je lehčí skočit. No, to je spíš o štěstí u mě, než... Cože? To snad ne? Jsem se nastavoval, ne? Ukažte, no jasně, jsem u mě nastavený. Teďka už tam neskočím, do prčic. No i tolika, nejka už tam neskočím, já vždycky hrozně brzo zmáčknu shift. Jde to sem. Cože? Já už jsem slyšel, že jsem dole. To už by jsem byl hodně na straně a ukončil by jsem to a vykašlal by jsem se tady na tu arénu. To byl by konec dílu. No, nebyl by konec dílu, aby jsem to skákal někdy jinde, aby by na to lezl krkem. Jo, to se mě nebaví už. Ši, jak to skáčete? Já to taky skáču, vlastně tím se. A i tu chci ten checkpoint. Teď zase neskočím na led. Cože? Dobře, teď jsem to zase úplně podělal, protože jsem dole. Jak to? Viděliš tady to, co pak jsem si teďka ten checkpoint nastavil? Tady dole, to fuck off už kurva, tady toto. Ne.
Tohle na někdy jindy. Parkour Ice, ne, dík. Sral jsem se akorát End. Jo, End, to vypadá dobře. Ten drak tam. Běhnu se, skočím. Dám si checkpoint. A zase rozběhnu se, skočím. Tady to bylo trošku těžší, že checkpoint. Šup. Běhnu se, skočím, spadnu, jo, dobrý. Kurňa, tam se neskočím. Tyhle ten let, kurňa, to mě daleka pěkně naštval. A sra. Nechci být slušný, protože to ani nesnad už nejde. Říkám, já se pak na to video schválně podívám, jestli jsem si dával ten zasraný checkpoint na zemi. No, jak si říkám, zasraný checkpoint, protože nebejt toho, no, tak to... Tak ještě teďka skáču ty pitomý písky. Dobře, já se na ně rozběhnu, šup, dělej, checkpoint. No, však to uvidíte, kurně, no, to jsem taky chytal nervy, to jsem to teďka litu, že jsem si to nenahrával ten zrok, protože to je bylo ještě... No, bych si říkal lepší než ostravský, nebudeme se, protože to si nebude nikdy. Na Ostraváky nikdo nemá, hlavně na Milana, ale to je jedno. Takže, ještě si dávám checkpointy. Tyjo, to pak tam neskočí? Jak to tam je? To je, jsou tři kostky a jeden nahoru, kurňa. Takže mám vždycky u toho perlí, když to je takhle. Já u toho asi začnu perlit taky, že už. To nebaví, ježišmarja, jaký to mohlo jízdentka. Skvěte, nepůjde to skočit. Hop, hop, teď se to trošku ošulíme. Zdáme checkpoint. Tak jo, to jsme si to sice ošulili, ale... Na cílu jsem se dostal, jsem tady na té kostce. Tak zase to jsou tři a jeden nahoru, co tak to jde skočit? Teď se to skočil na poprvé, no tak, checkpoint. A chci vidět, že se potom spawnu tady, ne na zemi. Tak teď to můžu vyzkoušet. Dobrý. Jak jsem viděl, jak už jsem se, že jsem tam dole v rohu. To by jsem se hodně nasral. A i kašel bych se na celý Goldcraft parkour a šel bych si v klidu skákat ostravský mapy. Ty taky potom budu natáčet, až jim dojdou tady ty arény. Budu natáčet ostravský parkour. Je to dispozici ke stažení, tak to využiju. Tam se skáčal, ten obsidian blbě vidím. Když se leskne monitor. To je ani nevím, kam jsem skočil pořádně. Tady není pořádně vidět, kurňa. Kam se to dostávám, proč padám? Tady nevidím pořádně na tom obsidianu, jaký tady mohl být jeden glowstone. Dobře, kam teď? Co si skáče tamhle, co? Jo, a kam potom? No, já se skáče tamhle. Co si nahoru? Tak, toto obsidiánu blbě vidím. Co si nahoru a skočit tamhle, že to je takhle daleko. Doufám, že mám checkpoint. Dobře, už teďka tady zase nevidím. Že mám bypass. Nastavený, tak já nevím, co to je. A to video určitě bude ještě tmavší. Ježiš, měl se za to sníčíte. Já to nemůžu, jako já vidím to samý, co uvidíte vy. Vy jsem tady, vidíte, ty ghost by měl být nakažit, tak si dáme fakt blbě jako na to koukání. Já chci checkpoint. Vím, proč ten checkpoint chci. Mám, jsem to zase zboral. Jsem se tady nedával checkpoint, jsem skočil dvakrát, to by mě tam bylo, kdyby jsem spadl dolů. Checkpoint. Tady to nemůžu skočit, kurňa, jak to je zase? Zkusíme skočit tamhle, zase na ten meter, zase skočit rovnou tamhle. Asi jo. Asi to vidím jako nejlepší řešení, teďka kdyby to nezmáčko šik, tak tam jsem. Já budu já mašchat ten šíp, dokud tam nejsem. Bude tam totiž asi nejde skočit, jako. Budu zkusit takhle jet půl vyloženě na kraj. A skáčem.
Geronimo. Nic. Akorát jen pěkně křupou kosti. Já si vážně musím na ten soup, že na ten soup neskočím. Toho se budu nervovat. Tady musím checkpoint ještě takhle párkrát a zkusíme. To snad ne, já na ten soup nejde skočit. Já nejde skočit prostě. Nikdo nebo jsem tady sám, aspoň že jsem sám a nikdo nepozoruje, jak to tady lamím. Tamhle nejdu už vůbec skočit, tamhle mi to taky nešlo, možná mi tam šlo, ale já jsem máma, takže tam neskočím, takže pro mě je to zapovězená oblast. Čili tam už je konec zase. Tady ty arény nejsou asi tak dlouhý, ale kurňa, některé kousky jsou tak těžký. Protože já mačkám třeba ten čip, dokud tam neskočím. Nahoru musíme mířit a dáme to. Ty jo, jde to tady nějak ušulit zase. Dobře, koukám, že to asi nejde nějak ušulit. Tady skáču furt taky idiot, no dojka jsem se zase obejít. Proč by ne, teď já tam nechci skočit. Spodět se to nelaguje. Jako se to lagovalo. Tu. No. A káři se skončil mě. No tamhle, tam neskočím. Tak to je bezpředmětný. Nejkosky se nedají skočit do vejšky. Zkusit takhle. Je bez šance. Tady něco. Tu něco je. Co tady by to mělo být na obtížnosti? By to mělo být obtížnosti. Lehká, střední, těžká. Případně třeba těžká plus plus. To je tento přišel málem. Počkejte. Tady se já skočím možná takhle. Ale že tady mám blok nad sebou a to neskočím. Dobře, pochopil jsem. Dobře, a musím se nepomohl, já to měl skočit, budu sem nahoru. Říkám, no, už asi vím jak tam. Hop, hop, hop. Hop, hop, checkpoint. Dobře, a pomohl jsem si takhle. Samozřejmě, že ne. Vůbec jsem si takhle nepomohl, a ještě jsem se připravil o checkpoint tam nahoře. Já jsem vůl. Mám půjdu se nějaký blok, aspoň jeden. Au. Tady to zde tady tak píčově nejde. To, co se možná dostat? Někdo se mi tam vzal, že jsem viděl. Ale to je bez šance. No jsem to už nějaké jenom viděl tady ten obrázek toho. Kurňa, já jsem vůl, o další arenu jsem se připravil. Kde pak? Chtěl nějaký lehký obtížnosti pro mě. Ty nejlehčí úplně co dal. Já jiný neskočím. No nic no, ale tady to video už má zase asi půl hodiny, tak já to pro dnešek ukončil a uvidíme, jestli budu nahrávat tady potom něco dalšího. Tak zatím čau.